Ježíš, co je? Ježíši, co je? Ty vole, to si dělá. Stop. A perte se o to jakoby, jo? Já si to špatně spokojil. Drž hubu, já ti zakrou tím krkem. Tak jo, Pavle, přijdeš tam. Jste připravený? Pájo, fakt to zahraje, jo? Jsi prostě úplně hotová. Jednou a půjde to, jo? Není hotová. Takže takhle je to. Počkej. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on už všechno vysvětlil. No tak ty jsi mluvil s Viktorem. Ty jsi s ním mluvil, jo? Jo, přišel. A už mu ji pustil, vole. Ty vole, ještě jde. Pojď, Miky. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ, zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Jo, ty jsi mluvil s Viktorem. Ty jsi s ním mluvil, jo? Přišel, no. A už mu ji půjš... Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ, zatímco já mám svůj... Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a... Jo, tak ty jsi mluvil s Viktorem, jo? No, tak ty jsi s ním mluvil. Jo? A už mu ho Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Jo, tak ty jsi mluvil s Viktorem. No, přišel. Tak ty jsi s ním mluvil. No. Čau. Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Ty jsi mluvil s Viktorem. No, přišel. Tak ty jsi s ním mluvil. Jo. A už mluvím, vykloužil. To tam taky není. Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Tak ty jsi mluvil s Viktorem, jo? No, ty jsi s ním mluvil? Jo. Ne, sorry, ale ty vole, já fakt už... Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Tak ty jsi mluvil s Viktorem, jo? No, ty jsi s ním mluvil? Jo. Ne, sorry, ale ty vole, já fakt už... Akce. Matky. Jak ti dělám, ti dál tím Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. A ty jsi mluvil s Viktorem, jo? Jo, no přišel. Já se nás poberu. Ach, jdem. Akce. Počkej. Teď vážně, jo? Teď naprosto vážně, teď to si jdem. Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne. Kamera může, akce.
akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ, zatímco já mám svůj list někde u blbečka Viktora a ty s tím co děláš, jo? Ne nic takového, mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Ty jsi mluvil s Viktorem, jo? Přišel. Ty jsi s ním mluvil? Jo. A už svůj pustil volej tím, ale ještě jde. Pracuješ pro mě, ne pro ně, jo? Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj list někde u blbečka Viktora a ty s tím se děláš, jo? Ne nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Ty jsi mluvil s Viktorem. No, přišel. A ty jsi s ním mluvil. Jo. A on svůj pustil volej ty malý švejde. Pracuješ pro mě, ne pro něho. Teď mám dobrou záměnku, končí to teď a tady. Ty další. Ty kryso. Prosím, pane, myslel jsem si, že to má práce. Ty. Akce. Takže takhle je to. Sedíš si tu a relaxuješ zatímco já mám svůj disk někde u blbečka Viktora a ty s tím nic neděláš, jo? Ne, nic takového. Mluvil jsem s Viktorem a on mi všechno vysvětlil. Ty jsi mluvil s Viktorem. No, tak ty jsi s ním mluvil. Jo. A už mi pustil volej ty malý švejde. Pracuješ pro mě, ne pro něho. Teď mám dobrou záminku, koč to teď a tady. Ty další. Ty kryso. Prosím, pane, myslel jsem si, že to má práce. Nebude to Miky? Ne.